Dobrý den, dneska se zaměříme na výslovnost koncovek nebo spojení hlásek, nebo kombinace se slovy au. To jsou dvě výslovnosti, bude tam au anebo ou. Podíváme se hned, jakou máme dneska připravenou báseň. Je to jednoduchá básnička. Využila jsem stránku Scholastic Teachables, je tam spoustu materiálů, samozřejmě jsou teda i placené, i neplacené formy. Vybrala jsem báseň, kde se nám prolínají ta výslovnost ous a aus. What crows now? Básnička je jednoduchá a opravdu repetitivní, takže se budeme zase zaměřovat hlavně na výslovnost. Máme tady zvýrazněnou ty dvě slabiky a sice au. Tak, uslyšíte malinkatý rozdíl a na následujícím slajdu uvidíte, že jsou různě zvýrazněná. To znamená, že malinko jinak zní. Znovu podotýkám, soustředíme se hlavně na výslovnost. Není důležité, co přímo obsahuje tahle báseň. Vidíte tady obrázek vrány, takže bude to o vráně. A co všechno vrána ví. Začnu číst. What crows now? Crows now to fly high. They know to fly low. They know to fly fast. They know to fly slow. They know how their baby birds will hatch and will grow. They know how to live in cold winter snow. Všechny vás teď vyzvu, abyste četli se mnou a vidíte tady ten malinkatý rozdíl. Máme tady ve slově crow a ve slově now jiné barvy. Crow, tedy modré, bude znít jako ou, a now, tedy červené, jako slova now a how, budou znít trošku jako au. Jedeme společně a od začátku. Nadpis. What crows now? Crows know to fly high. They know to fly low. They know to fly fast. They know to fly slow. They know how their baby birds will hatch and will grow. They know how to live in cold winter snow. A ještě jednou, a pro zvýraznění, opravdu jsem tady napsala, že teda modrá spojení zní ou ve slově crows a červená zní více jako au. Připravíme se a společně čteme dál. What crows now? Crows know to fly high. They know to fly low. They know to fly fast. They know to fly slow. They know how their baby birds will hatch and will grow. They know how to live in cold winter snow. Tak, bylo to potřetí a tady jenom malinko pár rád. Podívejte se, proč já to vlastně dělám. Za prvé, čtěte si polohlasně, aby vám opravdu do té pusy přišla ta anglická výslovnost. Není to přímo přirozené pro nás, ale není to o nic složitější než náš vlastní jazyk. Z praxí vždycky přijde více jistoty, proto třeba tady zrovna v těchto videích čteme 3krát. A poslední, opakujte si všechno, co nejčastěji a hlavně neptejte se proč. Neptejte se proč, říkám proto, abychom nepřemýšleli nad tím, proč to ty Angličané takhle mají. Já vám děkuju a uvidíme se u dalšího videa.